Ahoj, jmenuji se Pavel a chtěl bych vám představit nový telefon HTC 601 Zara a chtěl bych vám představit funkci natáčení videa s pomocí focení. Zapneme foťák, zvolíme si kameru a začneme natáčet video. Natáčíme, natáčíme a najdeme něco zajímavého. Vyfotíme a máme to uložené. Pro jistotu se podíváme do galerie. Vypneme video, nahlídneme do galerie. Máme tady jak video, tak fotku. Tím končím, děkuji za shlédnutí, mějte se hezky a nashledanou.